Ahoj, jsem Maki a vítám se do dalšího videjka tady s Vendou. Čus. A vzadu jsou Iris, ale to je nepodstatný. Dneska tady máme Hunt and Seek, není to Hide and Seek, ale Hunt and Seek, je to divný, ale máme tady něco jako Hide and Seek, budeme hledat. Mělo by se to dát jako hůř najít, nebo jak to mám říct, jako nedá se to moc ochcávat, tak jsem na to trošku zvědavá. Očividně tady jsou lidi předělaný na ovoce, nebo tahle mapa byla zrovna jako s ovocem daný, tak proč má nějaký kladivo? Já jsem... Skvělý. Ty si to vyzkoušíš jako takhle, jo? Já si takhle vyzkouším ještě na začátek. Moc lidí to nehraje, což je jakoby na jednu stranu fajn, že si to jako můžete najít, než že se do toho ponoříte, ale aspoň si to hezky projdeme a máme takový klid a není to... Je, tamhle člověk... Hele, Venda je žába, já ho viděla. Ne! To nejsem já. To nejsem já. Seš a vždyť já tě nemůžu flákat. Ne, já to nejsem. Počkej, já čela nemůžu plákat. Já tu nejsem, ne. Co to, Luchej? Jak tě mám vzít po lopatě? Nevím, jak to mám vědět, já jsem byl snad, to, útočník nebyl ještě. A? Že by? Ne. Kurňa. Jo, tak vy neklikáte myší, ale Cčkem. Aha, Cčkem? No já nevím. A je mi to teda, ještě by to k tomu, my se schováme pomocí Fka, jo? A je to úplně totálně random, že ti to dá prostě věci. Aha, a teďka, a tam něco se pohybovalo, to jsem viděla. Tohle jsem viděla. To se, jo, mám ho, okej. Okay. Není to fair, musela se spavnout přímo u mě? No ale tak ty jsi nebyl tady schovaný. Tak já jsem to, taky se to učil, že jo? Já se to taky učil, já se nedivím. Chybí mi dva, ale kdo to může být, tak to fakt nevím. Předpokládám, že to je Iris. No, ano. 100%. A pak nějaká pizza. Ale řekl bych, že pro mě někde nahoře. Jo, počkat, já můžu, jak to říct, dole mám hápka. Když kliknu, tak se mi nic nestane, ano, Cčkem jedině. Dobře. Tohle ten kluk se mi sem jako dostal. Jako já, jenom víc. Prostě za to se dostal. Mně tady se nelíbí ty dvě pití vedle sebe, to je takový divný. Myslíš si, že budou nahoře? Abych řešil nahoře, no. Proč jako nahoře? Bo někde vevnitř prostě, no. Mlíko. Jako já už moc hápek zrovna nemám, to jako není moc dobrý. Tak pojď, když se je padej hápka, tak si je vem, ne? Kde? Když máš dole hápečka. A jo, tamhle. Srdíčko, ne? Teď mi to nic nepřidalo. Za to já nemůžu. Tak nic, no. Panda, dobře, tak panda to taky není. Dobře, jahoda to taky není, jo, prostě. Ještě tenhle ten kámen jako zkusíme, jo, ten je prostě jako divný. Dobře, tak kámen to taky není. A druhý kámen to taky není. Tak to by to mohlo být růže. Chci zkoušet všechno. Růže to je! A kdo co to by byl? To mohlo být, ale nevím, nějaká blondětá holka. Tady to je taky hodně jako místnost, kde... Já jsem umřela. Takže jediná Iris přežila, pej. Iris přežila, nevím kde byla, ale já jsem se dala, jak to vypadá jako, když jste spíš to, ten, co se schovává, protože takhle to bylo takový zmatečný. No jasně. Ok, jsem Hydr a Fkem se schováváš a můžu být jako cokoliv. No a to je vždycky random totálně, to je na tom to nejhorší, no. Aha. To je zase ale zajímavý, že vlastně kdekoliv může něco stát a vlastně můžete hledat. Sakra, ta holka se spawnula a mě posunula. Yeah. Počka, tak to musíme vyzkoušet, jestli daná ta osoba umí rozšoupnout nebo odšoupnout tu danou věc. No to ti nepovím. To by tím pádem znamená, mě teďka odšoupla, ale je možný, že to bylo jenom kvůli tomu, že se nade mnou spawnula. Jo, až takhle. Až takhle. A nevím, jestli tady jsou zvuky, protože já jsem se vypla předtím. Hele, já neslyším vůbec nic. Nejsou to, že budu zase přidávat krása. Svoje, jak to říct, hula hula, jenom strašně ráda oblíbenou tam prostě hudbu takovou. Hula hula, prosím. Ne, nějakou plážovou, myslím, že to je zrovna ona. Jo. teďka si říkám, jestli ta holka je špatná. Podle mě taky to musí zkoušet, že neví, jak to má klikat. Je to možný? Protože ano, že to fakt jako nutí klikat normální myší, protože většinou klikáte myší, že jo, a ne Cčkem.
No by to sakra napadlo, Cčko mačka. Si vem, že máš to třeba na mobilu. A čím bys tam jako mačkala, co bys mačkala, viď? To je pravda, to by tam musel mít přímo tlačítko na tom. A Maki vzývá, a já taky. Jo, jo. To víte, už se za chvilku začne smívat a to bude ono. Ono jí to jako vůbec nejde, jako jo. Jo, zatím nikoho nenašlo. A jako chápu, jo, jsou tady tři lidi, koho chcete hledat, jo. Hele, já jsem se schoval za mojí oblíbenou žabičku. Takže já jsem hezky jako žabička, ale jsem jedinej v obchodě. Jo, já prostě. Jsem se momentálně změnila. Dobře. Já jsem jedinej v obchodě, já mám obchod úplně totálně prázdný. Nikdo jiný tu není a jsem tady já jako jedna velká žába. Jedna velká žába. Já tě ale taky nevidím. Tohle to bude určitě a je stala ten klobouk. Klobouk? A, klobouk, tady můžeš být i klobouk. Ježiši, tak ten to juice. Mě třeba vůbec jako nenapadlo, že můžeš být klobouk. Teď jsem růže. To bude spíš, škoda, že to nehraje fakt nic lidí, protože bychom tady mohli vlastně zkoušet, kolikrát se za tu hru přeměníme, tak aby si toho ten... Už si mě všiml, že jsem pochopila, že tam nebyla růže, ani juice, ani nic podobného. Ono je nejhorší, že o to může hrát jenom 6 lidí, no. To je pravda, že je škoda, protože většinou servery jsou větší na tohleto, abyste se právě mohli ve více lidech schovávat. Jej, Maki, vyhrál jsem s Iris. To je očividný, já bych to určitě taky vyhrál. Ne, tak samozřejmě. Gratuluju Vendo Iris, ale řekla bych, že vyhráte možná i tu další hru, protože to bylo tak jednoduchý. Ne, hádej, kdo je. Ty jsiš. Tak to je hodně vřeti. Proč? Já nechci bejt. Proč? Co budeme my? Budeme tady, já chci, přímo chci si, já nebudu říkat, kde jsem, jo. Ale jednoduše. Ne, radši to říkat nebudu. Máky. Jo, počkej, já do toho můžu šťouchnout, si říkala, viď? No, to nevím právě, to si musí vyzkoušet. Dobře, no tak já to budu zkoušet. Já budu mít takhle přes nějaký věci jako chodit nebo chodit, jako šťouchat. A jestli to právě odsuneš, mě to právě jako zajímá, že jo? No zatím to bohužel vypadá, že ne. No. Zatím ne, jo. Tak jako ono tam zrovna moc lidí jako není, že jo, který zrovna jako hledáš. No, to je to nejhorší, hlavně já taky třeba nevím, jak ta... Počkej, Cčko, je to někdo? Jak to poznám, že to je někdo? Musí tam být mrak. Aha, Tak tohoto mrak nebyl, tohoto byl, i ty máš, kolik máš srdíček? Dole to máš. Jo, 28 mám tím pádem ještě. No, já jsem do někoho fláknul a udělal to něco červeného, že to asi nebylo. Jo, ono, tak no. To ne. Udělá se ti takový oblak. Mamo, jeden. Pěkně. Krása, pěkně, krása. Pěkně. Tak, hele, mým cílem je dneska dostat Iris. Jo? Ale vůbec nevím, kde může být. Přímě, takže... Ty, tak to je svidárna, počkej, já už jsem teď tady dvakrát do něčeho fláknul, ono to nic nedělá. Ono nic nedělá. A máš to Cčko? Jo, ale jakože... Žádnou animaci, co tady ta tačí paprička? Pojď sem! Iris, dělej, pojď sem! Co to je za svinárnu? To je tak, když najednou nechce být chycenej, no? Někdo, co? No dej, pojď sem! Pojď sem, já jsem se poknul v těch... Ježišmarja! Pojď sem! Já si myslím, že tohle celkem dneska podívaná, co myslíte? Jo, líbí se ti to? Líbí se ti to, jak, jak ho tady chytím? Co? Pojď sem. Jo, líbí se mi to, jak Iris chytáš, no. Mám! Ne, ty jsi to dal. Jo, dobrý tebe, takovej prejže, ty vole. Hele, byl to můj cíl. Byl to můj cíl, takže já jsem... Teďka už hledat nebudeš. Jo, asi ne, dělám si srandu, prostě, hele, ještě to zkusím. Ještě tam jsem já. No já vím, tak mi řekni aspoň, jestli jsi nahoře nebo dole. Dole. Dobře, tak já jdu dolů. A jsi venku nebo vevnitř? Řeknu ti to takhle, vidím úplně všude. No tak jsi vevnitř někde. Jsem ne. Venku. Ježišmarja, tak to máš říct dřív, bože. A ne, mlíko nejsem. 4 životy jsem, jo, mám už, takže už to je finále jedno, co jsi žába. Mlíko nejsem, no. Nazar. Nejsem ani žába. Tak já nevím, co seš, kurňa. Jsem Mountain Dew. Byl jsem blízko, teďko, naposled? Ne, byl jsem na druhé straně. Ježišmarja, to... Já bych tady v tomhle rohu jsem byla. Promiň. Ale aspoň jsem viděla hezky na to, jak Iris naháníš z jedné strany na druhou, nebo respektive z jednoho eskalátoru na druhej. Viděla jsi, co teďka napsal? Ne, já to mám vypný, počkej, pak se kouknu. Já jsem napsal, že Iris noob. Jo, haví. Lidi, já se tady postavím takhle. Takhle se postavím. A dám ti radu, hodně špatně se fláká do melounu. Jo. Jo, já jsem se od toho nemohl vůbec trefit třeba. Budu socha.
Já jsem socha, jdem se podívat, co jsi tam napsal ty. To nedáš, Maki, to dáš, Iris Snoop. Chápu, musel jsi se rejpnout. Přesně tak. A já jsem tady krásná Robloxová zlatá socha, která sice moc nevidí, ale to nevadí. Ale řekla bych, že kdyby byla v nákupáku, tak lidi si okolo mě budou sedat a dělat si se mnou fotku. To si až tak moc věříš, jo? Já si myslím, že jo. Yeah. Protože to, že fotku se zlatou sochou, která má křídla, bys chtěl taky. Dobrý, no. Proč tady bambus najednou běhá? Bambus? Nevím, a takový zakrslý bambus a jako zajímavý bambus. Škoda, že tady není víc map. Nevíc jako co? Fajn, že se vám ty mapy mění, ne že mapy mění, ale to postavení těch věcí se tady mění, což je jako zase dobrý, že si to jako nemůžete zapamatovat. Protože co si budem, v jiném Hide and Seeku je mapa daná klasicky a prostě musíte tam se snažit zapadnout, což je celkem těžký, když si to člověk už pak pamatuje. Znáte, že já jsem si taky pamatovala, jak něco vypadá, jako jaký pití jsem si říkala, že jo. Kdyby nárůst tam jiný objevilo, což tady to nejde takhle udělat, což je jako fajn, se musí nechat. Ale bylo by to super, kdyby to právě přidali i do jiných hide and seeků, protože si myslím, že by to bylo jako lepší. To ano. No, protože pak už by tam nebyly takový ty tryhardi, který by to prostě věděli, kde co je. No, řekla bych, že tenhle ten seeker, řekla bych, že tenhle ten seeker asi ještě nikoho nenašel. Já to taky si tak myslím, ten to teda tak úplně vypadá, no. Podle mě taky neví, jak se to hraje, že podle mě taky fláká myší. Možný to je, protože to fakt jako když to takhle vidíte, co si budeme, je to strašně malá ikonka vpravo dole, pokud jste si toho nevšimli ještě doteď. Tak předtím u Seekera to máte někde uprostřed v taky takhle vpravo úplně malinký napsaný. Takže se jako vůbec nedivím, kdyby někdo to tam jakoby neviděl. A navíc se vám ani ty viny tady nezapočítávají, což je jako taky škoda. A jo, daj si věci odstrčit. První našel mě, jo, protože kvůli tomu, že do mě strčil a našel mě. Ale očividně, tyve, já nevím, jak se tyhle ty lidi tam propagli na tu mapu předtím. Jo, tady fakt má mě pidi kousek, kde se prostě probagnete na tu mapu. Ale to je všechno. Dál se nedostanete. Sice nějaká holka tady k tomu týpkovi jde, kdyby chtěla, aby jí našel, nevím. Ale já bych to tady asi ukončila, protože... myslím si, že asi víc věcí tady nemusíme rozebírat. Myslím si, že jsme toho řekli dost. Doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videjka a já budu Seeker. Super. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.